Co jsi uvědomila, že to zapomněla natočit? Aha. Chybička se vloudila. Tak. Počkej, teďka uvidím, že toho couru toho mikinou. Prostě dám mikinu a tady tady rozdrtím. Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska si s Véňou na 24 hodin vyměníme životy, takže já budu dělat pytla. Přiberu vlasy. Hele, já budu na 24 hodin žít život v Venice a ty budeš na 24 hodin žít můj život. No, se těším teda. Yes, tak jdem na to, jdem si vyměnit životy a jdem se rozdělit, tak pa. Tak jo, jako první věc tady mám, že se mám oblézt jako ráža. Tak jdeme na to, podíváme se, co má tady jako hezkýho. Já se prostě chci vybrat něco pohodlného, protože určitě se nechci spát do nějakých jeho slipů nebo džínů. Takže mám takový tip na jeho hippiesácké, tupácké tepláky. Budu jako pyžamo, ale aspoň to bude pohodlný. A tomu dáme nějakou mikču. A tady je moje oblíbenkyně. Kontrafakt navždy. A to není úplně vončo, ale dá se to. Tak už jsem dorazil k Venice domu a začínám teda žít 24 hodin jako Venice. Hned první věc, co musím udělat, tak mi tady Venice připravila nějaký věci. Hele, bavili jsme se o tom, že žádný crop topy a tyhle věci, které nosí nejvíc, jako ty vynecháme. Jdu se převlíknout. Tak jo, jsem ready. Tričko mám na sobě, kaloty mám na sobě. A další věc, co tady mám, říct nějaký moudro na Instagram. To bude možná ještě větší problém, než abych se oblekla tady do tady toho sexy outfitu. Jedu nějaký fajnový filtr. OK, takže nějaký moudro. Chci to vytáhnout z paty. Chci si uvědomila, že jsem to zapomněla natočit. Když dneska natáčím video, tak z největší pravděpodobností jednou bude natočeno. Takže věc, kterou Venice ráno začíná, tak je yoga. A jdem to tady rozjet. Jdu si na YouTube najít yoga, navést tam yoga proti stresu. Hodně jemná yoga. Tak pojď, holka. Co mi řekneš? Říká, že máme vlastní metody, já mám spoustu vlastních metod. Já se dávám CVDčko, třeba jsem ve stresu. Ahoj, vítejte u yogi s Tero. Tera, pojď Tero, hele, už je tam Tera. Tera je lepší, pojď holka, no nekecej, hele už. Nebo na koleno. Pojď Tero. No tu nohu má prostě tady. Ještě ty tepláky mi jsou úplně malý, protože tady je úplně natažený. Yoga s Térou za náma, Téra mi dala zabrat. Kdyby si radši zahrála fotbal, Téra mi z toho těle věcí. Tak jako správnej ráža dneska samozřejmě udělám další věc a to je, že se stříhám video. Vytasím tady nějaký záběry, beru jenom tři skutky, to bude úplně bohatě stačí. Hodím tady jeden, už jsem o tom asi hodila. Tady hodím asi nějaký druhej a pak tady hodím nějaký třetí. A z těch třech záběrů udělám jeden mikrozáběr. Už to říkám ajťácký, ze mě už se stala stříhač a asi to budu potřebovat nějak zvětšit, abych to viděla, ale vůbec netuším jak. Prostě vezmu tohle, dám to sem, vezmu něco dalšího, dám to vedle toho, zase to dám vedle toho. To je takový ajťácký stříhačský vtípky, to nemusí spousta vás znát. Tak jo, práci mám hotovou. Přiznám se, nebylo to úplně jednoduchý, ale naštěstí jsem ajťák, mám to v krvi od jak živa. Teďka jdem udělat teda dvouhodinový ranní rituál, protože Venice se prostě připravuje, maluje a všechny tyhle srandy dvě hodiny. Prostě půjdu hodinu tři čtvrtě na záchod, možná hodinu a 55 minut, potom si na 5 minut vlezu přes zrcadlo. Jsem v koupelně, záchod úspěšně naplněný. Mojí ranní dvouhodinovku jsem strávil krásně na záchodě. No, není to nádhera. Ano je. Další věc, kterou bych měla dneska jako správný Rážislav splnit, je objednat si jídlo. Což je věc, za kterou neustále kritizuju, protože já si poctivě každé ráno přivstanu, udělám si jídlo, pětichodové menu, no to nevím, jestli bude pětichodové, ale udělám si jídlo na celý den, dám si to hezky do krabičky a během toho celého dne si ho tak nějak jako prostě vezmu a sním. Takže dědek za toho neustále zbytečně utrácí, místo toho, aby ty peníze radši reinvestoval takzvaně do mě, do své přítelkyně, do své lásky. Samozřejmě já být na jeho místě, tak bych ho pořád ovívala růžema a květinama, ale on si místo toho kupuje chálky. To já jsem si avku dáme jídlo, protože to používám nejčastěji na českou kuchyni. Já věřím tomu, že on má radši asijskou. Tak půjdeme se podívat, co tady máme. A vezmeme to úplně jednoduše. A vezmeme klasiku 200 gramů smaženého kuřecího řízku. Ho!
Tak co nám to tady došlo? Hádejte třikrát. Něco dobrýho. Mr. Bombastic. Bomba. Dětku, už chápu, proč si objednáváš jídlo. A co teďka potřebujeme udělat? Potřebujeme se nasytit. Jak se říká, můžete být polorajch a vyvařovat obrovské bomby a rakety. A nebo můžete být já a udělat to jednodušší. Půjdeme se podívat, co tady Venice má, takzvaný snack. KitKat dokonale pasuje. Pokračujeme dál. Začneme to brát trochu vážně. Takzvaná tajná přísada od Janka. Pártky kuřecí, ale aby jsme nejedli na sucho. Dáme k tomu hořtici, dáme k tomu pár rajčat. Aby jsme neměli žízeň, tak tomu dáme jeden ginger shot. Pitný režim je jasný. Máme Jacka. Jídení máme taky ready. Dobrý, jdem tady udělat toasty a já vám ukážu, až budou toasty hotový. Toasty máme teda taky hotový. Tak kompletně navaříno. Snídaně v podobě salátu, svačina v podobě oplatky, oběd v podobě párku, hořčice a ginger shotu a večeře v podobě toastu. Jestli zahrát fotbal na zahradu, tak si to bude chtít, aby jsem si dotáhla nějaký branky. Kurve, můj zase. Tak jo, jdem si zahrát fotbal teda. Bylo by docela smutný, kdyby se netrefila, předpokládám, že se trefil teda. Ale víc, aha, dobrý, Ivane. Dáme nějakou hru? Já ho využiju jako brankáře. A schválně teda jako, jestli to chytne. Tak nejdříve samozřejmě nenápadná rozehrávka a přicházím a kopnu do Ivana. Tak teď vyzkouším nějaký tričky. Jeden ze základních triků jsou nožičky. Dívejte se, to je dobrý. Já to ale chci udržet samozřejmě víckrát, to bylo teďka jenom na rozehrávku. Jinak jako samozřejmě já vím, o co tady jde. Můj chlap hraje fotbal, rozumím tomu, vím, o co se jedná. Jsem žádná kráva. Já se potřebuji jenom naladit z začátku vlastně tu kalibraci, takzvanou. Jo, to je, jestli nevíte, co to je, tak to je vlastně jakoby úměra té nohy a toho balónu. Takže případně, kdybyste měli zájem o nějaké lekce fotbalové, víte, komu máte napsat. Přesunul jsem se ven a jedna z věcí, kterou Venice pravidelně dělá, aby byla fit, aby byla ready, tak chodí běhat. To znamená, já jsem se teďka oblíkl, vzal jsem si bundu, nemám teda sebou sluchátka, což mě docela mrzí, ale půjdu si zaběhat, dám si 3-kilometrový běh, který běhá i Venice. Bych mám za sebou 3 kiláky nějakých kopců. No, nebyly to úplně jak velký kopce, ale nebyla to ani rovinka. Denis si dává dobře do těla, holčička. Tak jsem trošku unavený, ale nás nic nezastaví, jdeme pokračovat dál. Máme tady další věc, zavolat s klukama a pořešit s nima nějaký jakoby věci ohledně aplikace, které se Práža věnuje. Jediné, co vím, že bych měla udělat, tak je checknout Instagram a nějak bym jakoby říct, co by měli spravit, co by mohli zlepšit a tak dále. První kolo tady mám, nebo prvního svého jako člověka, o kterého bych se měla postarat, tak je Gabča, což je člověk, který se stará o asijský účet Instagramový, týkající se fotbalu. Tak jo, ahoj Gáby. Ahoj. Já jsem dneska tvůj šéf, jsem se dozvěděla, ale v pohodě, jsem tvůj šéf třeba tak na 1 minutu, takže úplně v klidu. No, tak jsem si tady rozklikla tvůj Instagramový účet, o který se staráš. A přemýšlím nad tím, že jako je to asijský účet, ale je to v angličtině, jak je to možné? No jako jinak je to tady víceméně bezproblémový, se tak dívám. Tak do dnešního večera teda to jenom přeložit do asijštiny. Dobře, jo? Tak já na tom zapracuju. Super, super, jsi výborná, děkuju. Jo, taky díky. Tak jo, měj se hezky, ahoj. Taky, ahoj. Tak jo, teďka jdu zavolat teda Vilkovi, který se stará o hlavní účet, takže tady už asi budou trošičku problémy, protože to už je jako něco, o co by se fakt jako člověk měl starat úplně na detail. Ahoj, holka. Čauky, čauky, Vilko. Hele, já se ti tady dívám na ten tvůj účet, já jsem dneska tvůj šéf, přibližně na 1-2 minuty, tak jenom jestli máš chvilku? Měl bys mít, vzhledem k tomu, že jsem tvůj šéf. Dobrý. Tak super, hele, já se ti tady dívám na ten účet. Jsi dostal jako velkou, jednak příležitost, aby se mohl opravdu jako rozvíjet, ale i obrovskou zodpovědnost. Tady se jedná
jednám o hlavní účet. Jak když se tady na to tak dívám, tak jestli ty chceš opravdu zasáhnout všechny ty lidi, tak to není jenom o chlapech. Já potřebuji, aby si tam už začal házet taky nějaký baby, jo. Ono ve finále, když se nad tím zamyslíš, na co se chcou chlapi dívat? Na chlapy nebo na baby? Aha. Jo, takže první taková věc, na kterou bych určitě to, protože je zapotřebí a opravdu jako ta cílovka je široká. Tady se nebavíme jenom o chlapech, jo, to nikoho nezajímá. Jo, tak dobře, tak super, to je teda jako jedna věc. Aha, no jsme doma. Takže, jo, takže jedna, které jsem volala, nebo Gabča, která se má starat o asijský účet, má všecko v angličtině. A pak tady máme teda Vlka, který má hlavní účet a v momentě, kdy jsem mu začala říkat, kde je problém, tak mi to prostě vypl. Takže jako, já nevím teda, jak Praža tady s těma lidma jako se baví, nebo jak s nima funguje, jak s nima jedná, ale to si potom ještě vyříkám. Další věc, co tady mám, jak už můžete vidět, jsem připravený a jdu uklidit Venice byt, protože každý den prej uklízí byt. Aha. Chybička se vloudila, ale neříkám nic, ale já si k tomu sednu. Tak, žádný problém. Máme to hotový, za mě totální ztráta času, radši já to dělám tak, zaplatím si uklízečku, uklidí to. A teďka jdem na druhou část uklízení, což je přestavění tady toho bytečku. A jelikož Véňa tady má spoustu zbytečných, totálně nesmyslných věcí, které jsou úplně hodno a jí to říkám pokaždý, když přijdu, tak teďka mám konečně příležitost jí to vyhodit. Tom, co bychom ní u Véňi předělat, takže tohle pryč. Technický problémy trošku. Schováme ho hlavně, ať ho nevidíme. Berem kytku, takzvanou umělou. A odnesem ho taky do... Tak. To nebylo v plánu. No, myslím si, že to máme předělaný. Tak teďka bych měla odepisovat fanouškům, protože to je jedna z dalších aktivit. První otázka. Tady na to srdíčko, co jsem dneska dělala, tak mi tady odepsal týpek. To je pravda, to je super, že už to vím. Děkuju moc. Dělej takové moudra častěji. Moc mi to pomáhá do života. OK. Tak mu na to napíšeme. OK, chlape. Zařídím. Dáme mu tam hvězdičky. Tak fajn, máme tady další zprávu. Maminka mi nikdy svačinu nenachystala. Možná tak, když mi bylo 10, tak naposledy. Tak. Příště. Až někam pojedeš. Tak mi napiš. A já ti tu svačinu nachystám. A samozřejmě nesmí chybět smajlík. Ale tady jsem se vás ptala, že čím jsem se bouchla a týpek mi píše pánvičkou po hlavě. Jako vzhledem k tomu, že jsem seděla na posteli, tak jsem tady po ruce úplně pánvičku neměla. Co mu na to odepsat? Jediné, co můžu, tak je to olajkovat. Tak a bobám si teda ještě jedno velmi důležité, prakticky nejdůležitější informace vlastně z celého videa. Kdybyste náhodou chtěli, tak mě sledujte na Instagramu, jsem tam Venice.dao s měkkým i prosím vás všecko dohromady, všecko malým. Ano. Další úkol, který dělá Véňa, je, že se v CBDčku, ve který vlastně spolupracujeme jak já, tak ona, tak se tam stará o web a o Instagram. Takže já teďka půjdu asi se podívat na ten web, pořešit něco s týpkem, který nám dělá ten web, takže se s ním vyměním nějaký e-maily, jdeme pracovat. Další taková jako Pražova klasika je, že si vybírá auto a předpřipravím tak nějak jako úplně nenápadně, tady tak jako nechám tři auta. Tak jo, tak jedno z aut, které tady dám, tak samozřejmě klasika, kterou znáte už úplně všichni, protože to teďka totální mainstream, tak je prostě Gčko. Já vím, že on by si ho nekoupil, ale musíme to na něho zkusit. To bych nebyla správná baba, kdybych to na chlapa neskusila. Ono jako by zase další věc může být to, že prostě dědek jak se v tom nevyzná, on zase neví, co je dobré, že? Jako má jediné takové štěstí vlastně, že má mě, protože jako já nevím, co by si bez mě počal, no. Nebo já jsem taková ta, co řekne jako, že jo, tohle jo a jo, zase tohle ne, jo. BMW X5 Protection VR6. Takže máme tuhle lásku a ještě takové nějaké jako moje oblíbené. Já totiž vím, že on jako taky miluje Lamborghini. A tak mě napadlo, pojďme to zkombinovat. Lamborghini v SUV.
A co do toho mojeho krásného mozečku přišlo, tak je to tady Lamborghini Urus. Ale jakože děcka, tohle je bomba. Připomíná tohle to takovou jako agresivní vosu. Tohle je fakt dobrý. Napište, které z těch aut se vám líbilo nejvíc. Já věřím tomu, že řeknete gečko. Tak jo, teda další z velmi záživných částí dne Prážíka je, že se dělá 30-minutové procházky. Takže já jdu teďka na velmi zábavnou, samostatnou 30-minutovou procházku. Byla opravdu velmi záživná, hele dětku, tu život by nechtěla. Ok, přesunul jsem se na další úkol a další důležitá část Venice dne je focení. Najel jsem si profesionálního fotografa dneska. Vyberu si 3 pózy z Venice Instagramu a pokusím se nějak jako sparodovat. Jo, jsem chytil křeči. Máš tam dvojbradu, nevím. Fotka číslo 2. Aneb držím se za vlasy, vystrkuju nohu a za sebou mám nějakou random budovu. Veny se drží za vlasy někde jako tady, prakticky 2,5 metru od své hlavy. Veny se fotila u nějaký budovy, já se fotím u výstavního národního muzea. Jdem na to. Ty ruce nějak... No musím si držet vlasy, že? Je to za ním. Tady. Máme poslední třetí pózu a pravidla jsou jednoduché. Máme auto, stejně jako měla Veňa auto, máme kabelku, stejně jako měla Veňa kabelku a jdem udělat poslední třetí pózu. No tak ještě tu zadní nohu dej na špičku. Špičku bez prdel. A fotíme. Dobrý. Abych se mohl fotit jak Véňa. Nekompromisně. Ukáž. Tak další z těch věcí, kterou vlastně on tak nějak jako běžně dělá, tak je, že čte knihu. Já taky miluji knihy, ale poslední dobou upřednostňuji spíš audioknihy, že jsem si vytáhla takovou tematickou knihu. Nikdy nedělej kompromisy. A tu si půjdu teďka asi teda jako číst. Mám tady další úkol a tohle je nejvíc typická věc, co Véňa pravidelně dělá. Naštěstí teda nenakupuje každý den, ale velmi pravidelně. Jak už jste mohli poznat z úvodu, ano, jedná se o nakupování, takže dostal jsem za úkol nakupovat. Dobrý, ale jdeme se teda podívat na nějaký tady takzvaný dámský věci. Tak mám za sebou nakupování, vybral jsem jeden takovej, jedno bodíčko, potom tam mám jednu takovou něco jako kabelka, taška, potom jsem vybral dvoje ponožky, protože neustále mi krade moje ponožky, takže tohle bylo moje nakupování. Teď jsme se nachomítli u saka. A další z mých jako úkolů nebo částí dne je, že si mám s prážovým kamarádem, a.k.a. sakem, zahrat fifu. Počkej, jdeme na to. Počkej, čím si přepírám bráče? Jako zprostá seš stejně jak Práža, no. Aaaa, vidíš sako? Aha, jsme doma. Sako, čum. Tak. Jak Práža, no. A radost z toho, že má balón. No, můžeš to držet co dobu? Shit. No dobrý, tak to máš for free. Ojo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 j
Ta červená už je taková hrozná. Tak. Co? Už je červená, no, tady pro Kimicha. Aha. Ne, Marti. Počkej na mě. Počkej, teďka uvidím, že toho souhru to vykinou, prostě na vykinu a tady tady rozdrtím. Sako dostává na prdel, je to 10 dula. Díky Sako za hru, bylo to výborný. Co já broufist jako z Prážu. Vidím, že má Prážu, to je kámoše. Něco o tverkování jako říct. Takže, tak já ti to naučím. Jo? Chceš? Super, jo, my no, takže si takhle, takhle si podřepni. Takhle, takhle z boku. Takhle si podřepneš vlastně. Ano. A děláš jakoby a nahoru jdeš tím zadkem, víš, jako takhle. Mě pomáhá takhle si dát ruce třeba. Trošku jako vystrčíš ten zadeček. Ano, aha. Ano.
a teď jako hop nahoru. Lasa má zároveň. Hop. Hop. Jako pojď na takhle na zem, takhle, pojď. Na čtyři, takhle a děláš tak. No tak to vůbec. Tak ne, tak. Tak počkej, tak můžeš to jakože ukázat a jakože i pro lidi. Jako pro lidi, jo? I play the catch and baby just slide on me. Only time you lie is when you lie on me. Be my forever baby, come ride my own. Co říkáš na tuhle? Líbí se ti? No, pohodě. Pohodě, jo. Jako na to, na karty a tak. Ty silikony. Dobrý. A dívej na tu pusu, jako. Že jo? Jasně. Jako líbal by se s takovou holkou? V žádným případě. Hele, za to já jsem tak ráda, že jsi tady, já ti musím všechno říct, všechno, fakt. Jako, okay. To jsou nervy, nervy a nervy. To je složitý. Tak jsi chlap, tak musíš mi poradit. Hraj s ním Fifu. Proč? Není šťastný.